Takže jdeme nový video. Já vás zdravím všechny u tohleto videa. Dneska pokračujeme konečně na té čtyřce. No, a jak to dopadlo s té čtyřkou? My jsme se tady slezli s klukama, řešili jsme tenhle ten stávající motor, který tady je a má ty špatný válce, má fouklý těsný pod hlavou, takže jsme si s klukama řekli, sedli jsme si tady a řekli jsme si, že bychom tam dali jiný motor. Ale nejlepší varianta, která byla a kterou jsem si myslel od začátku, už jsme se tady na ní domlouvali s ostatníma se zbytkem, tak jsme řekli, že do toho dáme ve finále 2,5 TDIčko. Takže 2,5 TDIčko, ale s mechanickým čerpadlem. No, volba teda padla a my jsme sehnali konečně motor. Takže kluci jeli pro motor a my tady dneska máme motor. Takže tady máme 2,5 ACVčko, 75 kW z té 4. A tenhle ten motor budeme přestrojovat a dáme ho do tý, místo té stávající 2.4. Takže plán máme takovej, že dneska musíme vytáhnout zbytek motoru. Takže si musíme teďka tady, my jsme tady s klukama, oni si dávají kafe, my vytáhneme ten zbývající blok, takže blok vytáhneme ven, dáme ho na stranu, dáme ho vedle té 2,5 a přestrojíme to, podíváme se na ty věci, které tam jsou stejné, něco tam budeme předělávat, upravovat. A ve finále musíme ještě zajet ke klukům, tamhle už máme vyndaný čerpadla, ty už máme tady mimochodem. Tady máme čerpadlo z 2.4 diesla a tady máme to 2,5. Tak z toho motoru, to už tady máme připravený, my to čerpadlo budeme brát. Vezmeme ho ke klukům, aby nám ho předělali, na mechanický, aby jsme tam dali dokonce nějaký koně. Takže momentálně nás bude čekat zastavit tam 75 kW 2,5. A do toho mechanický čerpadlo, jak nám udělají čerpadlo, seženeme vstříky ze 111 a budeme tam dávat vstříky ze 111, pak to nějak nastavíme, odladíme to a pak budeme pokračovat dál tadyhle v tom bordelu a budeme muset udělat tu elektriku, která tady na tom je špatná, která tady je, tady jsou natažený ty kabely, takže to nás bude čekat, všechno to tady opravit, ale první teda uděláme ten motor. Takže Tomáš ten zase vezme do práce, vymoříme na tom sání, aby na tom bylo dobrý sání, protože jak to bývá za ty roky, tak to sání je tady zase trošku ucpaný, takže my z toho musíme sundat sání, podívat se na nějaké netěsnosti, přetěsnit ten motor, musíme vymyslet spojku, takže co nás bude čekat, určitě budeme muset přeobložit spojku HDSem, protože tam budou nějaký ty koně a aby to fungovalo tak, jak má, tak tam musíme udělat tu spojku. Takže dneska bereme rukavice a jdeme tahat z toho zbývající blok motoru ven. Tak, tady máme ten vyndaný původní blok toho motoru. Já jsem z toho chtěl ještě vám vytáhnout písty, abych vám je z toho ukázal, jak oni vlastně vypadají po tak velkým nájezdu, jo. Takže písty ty tam byly vylítaný, takzvaně, jak vždycky říkal můj táta, jak nůdle v bandě. Tak tady jde vidět, jak jsou vylítaný. Takže my z toho vytáhneme, já z toho vyndám ty ojnice s těma pístama, schválně dáme ven a mrkneme se na ně, protože tenhle ten motor už vlastně stejně nepotřebujeme. Takže tenhle ten motor jde takzvaně do sběrny, protože nám se vlastně nehodí vlastně k ničemu. Tak, povolíme tady ten překlad na té ojnici. Tak, další píst. Tak. A vytáhneme ten pátý. Tady máme pátý. Ten je tady taky vidět. Je tam dobře vidět? V tom? Tady ten vidět, tak je tady taky mázlej. Tak tady máme všechny ty písty. Jak se na ně můžete podívat, tady jsou máznutý. Jeden, druhý, třetí. A tady na tom, ten byl vlastně na prvním válci, tenhle ten. A ten, co lítal na tom druhém válci ze všech nejvíc, tak tady můžete vidět ten defekt na tom pístu, který tady je. Tady je rozmazaný a tady je ten největší defekt. Tadyhle v těch místech. No, naštěstí my tenhle ten motor už nepotřebujeme. Takže jak jsem říkal, to je čistě jenom ho vyhodit. My jsme si nechali od kluků postavit čerpadlo, takže tady máme mechanický čerpadlo. Vnitřnost má stereíčka, takže 2,4 čerpadlo předělaný na 2,5, takže to už máme hotový, jinak děkujeme našemu kamarádovi, který nám ho postavil. Takže čerpadlo máme hotový, motor máme tak nějak rozebraný, jediný, co jsme potřebovali z toho dostat, ještě byly
stříkovací trysky, ale klukům se tady nepodařili vyndat jakoby na druhým válci, protože to tady je dost zarostlý, ani tou naší vyndavačkou na ty vstřiky, takže ten druhý vstřik tady zůstal, takže budeme tam muset zase vrátit zpátky, necháme to ohřát, aby se to ohřálo, zkusíme ho nějak z toho vydolovat ven, ať se s tím nějak netrápíme, takže dneska tam máme čerpadlo, jediné, co nám ještě přišlo, tak jsme potřebovali díly, takže jsme potřebovali gufero, aby jsme ho tam dali. Já myslím, že tady neteklo, ale my jsme tam dávali novou spojku, nebo budeme tam dávat novou spojku, aby to fungovalo s tou 2,5, takže nový gufero, aby to neteklo, tak se tam dá nový gufero. Na ponku už máme připravenou spojku, takže dá se tam spojka, sestrojíme to a vezmeme převodovku, kterou máme v autě. Připojíme to k motoru, celý motor dáme dovnitř, vyzkoušíme to nastrojit, ještě budeme muset vyměnit rozvody, které nás budou taky čekat tady na tom vyměnit na tom motoru, takže uděláme kompletní rozvody, aby to fungovalo tak, jak má. Nastavíme to a já doufám, že ten motor poběží. Jinak kluci byli někde v České Lípě, myslím, že mi říkali, u kluka, který jezdí závody, tak sehnali tenhle ten motor úplně za superovou cenovku. Jo, 10 000 kompletně nastrojený motor, úplně super cena. My jsme se koukali na Bazoši, scháněli jsme ten motor, 2,4 neměl smysl, protože by to bylo všechno na jedno brdo a stálo to taky peníze a dávat dohromady 2,4 nemělo cenu, takže aspoň ta 2,5 bude mít krouták. Bude to mít pořádný výkon a uveze to plaťák, když budeme potřebovat s autama, takže je úplně super. Takže s tím mechanickým čerpadlem je to úplně jednoduchá montáž místo té 2,4, takže všechno v pohodě. Takže dneska to jdeme dávat dokupy, my se vezmeme s klukama rukavice, budeme tady něco málo natáčet, co nás bude čekat, co na tom budeme vyměňovat. Vlastně ještě jediný, co nemáme tady na tom, ale já to pak natočím, tak ještě budeme potřebovat servohadice, protože 2,5 a 2,4 tady má jinak vlastně jakoby servopumpu a to budeme muset předělat, takže nám budou scházet ty hadice. To je tak myslím, že jediný, co na to ještě nemáme, pak budeme muset koupit vlastně topení, udělat nějakou elektriku na autě, ale to budeme dělat až pak, až ten motor dáme dovnitř, takže dneska spojku nastavit, dát tam převodovku, zkompletovat to, dát to do auta a zkusit to nastartovat, jak ten motor poběží s tím čerpadlem, se řídí to. Pak tam nastrojíme předek a vyzkoušíme to projet, jak to bude fungovat. Jinak spojku máme tady. Tady je originál z 2,5, která byla na tom motoru, takže tady to je originální. Ona sice ta dvouhmota jakoby funguje, ale my jsme se rozhodli, že tam radši budeme dávat jednohmotu. Když by to bylo na elektronice originál jakoby 2,5 teríčko, tak by bylo asi dobrý tam nechat prostě tu jednohmotu, teda tu dvouhmotu, ale na tu mechaniku my tam dáme spíš prostě jednohmotu. Nechtěli jsme řešit dvouhmotu, takže nám se bude hodit spíš na ten výkon ta jednohmota. Prostě necháme to tam, ono by to mělo fungovat úplně suprově. Takže bude tam jednohmota, motor tady máme rozebraný, je tady takováhle krásná díra. Nic tady není, jediný co tady fakt máme, tak je tady koroze tady u pravýho nosníku, takže tady to budeme muset ještě vyvařit, to nás bude čekat. Je to tady plný hlíny, je to tady zarostlý, takže tohle to budeme muset vyřezat. Ale my si tam dáme ten motor, aby jsme to mohli rozhejbat ty mechanický koně. Tak, a budeme pokračovat. Spojku máme na místě, takže tu tady máme danou, vyměněnou, ještě musíme dát do převodovky vlastně ložisko. Takže tam dáme ložisko, my jsme to tady předělávali. Takže čerpadlo máme na místě, ale musíme tady, ještě tady dáme šruby, které tady mají být, protože někdo, kdo sem dával ty šruby, tak tady dal úplně jiný šruby, než tady mají být. Takže šruby nás čekají vyměnit, ale musíme předělat tenhle ten systém. Nebo tenhle ten systém je tady z 2,4, bez toho dopínáku a správně by tady měl být jiný držák, ale kvůli tomuhle tomu čerpadlu, ten držák tady není, protože my tady máme držák z 2,4 kvůli jinému středu toho vlastně vystředění toho čerpadla, takže to buď budeme předělávat, anebo to necháme takhle, ale já bych spíš to předělal, aby jsme tam dali ten 2,5 držák. No nicméně tady máme udělanou převodovku, takže jsme byli na technických službách, aby nám ji trošku opláchli, protože ta převodovka byla zasviněná jako blázen, takže převodovku tady máme, my jsme ji tady vyrypávali, bylo tady dost bláta, může být umělé, dobře se říct nedá, ale máme ji aspoň opláchlou, takže převodovku máme, my tam teda nasadíme ložisko, dneska zkompletujeme to vlastně k tomu motoru a
pak se vrhneme na rozvody, uděláme na tom rozvody a zbytek věcí. Motor máme tam daný na místě, vyměněný máme rozvody, máme všechno udělané, tady tu stranu. A máme už všechno nastavené, máme tady jenom daný, aby nám to chytlo, tak tady máme plus na čerpadlo, nějaký věci. A teď vyzkoušíme schválně, jestli nám to vůbec chytne, ta 2,5. A co to udělá s tím mechanickým čerpadlem. Takže teďka jsme tam dali naftu, máme to zalitý čerpadlo, filtr máme vyměněný a vyzkoušíme, tady by tam ještě jadici od toho turba. A vyzkoušíme to nastartovat, jestli to poběží, jestli nám to dneska chytne. Tak. Ten kabel, počkej. Teď už to chytne jenom bez toho startu. On říkal dole, tady to musíme nějak naladit. Jo, to naladíme. Přidej plyn. Jo, přidej mu na naftě. Oj. Dobrý. Oj. Honzo. Ty vole, Tome. Trošku smrádek, ale běhá to. Zkouška. Ale běhá nám to. Jako si good? Roši. Pecka. Ty vole. Tak jak můžete vidět, tak T4 nám konečně běhá, takže to máme hotový. Takže nahrubo to máme složený, motoricky nám to běhá perfektně. Nám se to včera fakt podařilo nastartovat, dá se říct, za chviličku. Dali jsme do toho naftu, takže to běželo perfektně. Mně se líbí ten zvuk toho mechanického pětiválce, ten je úplně nádherný, je to fakt kouzelný, jak to běhá. Takže nás teďka čeká to, že my musíme sehnat zbytek těch servohodic, jak jsem říkal. Servohodice nemáme. Musíme teďka sundat ještě to čerpadlo, protože na tom čerpadle potřebujeme předělat ten držák, který tady je, ten střed, já vám to ukážu, takže teď musíme ještě sundat to čerpadlo, aby nám předělali držák a musíme sjet ještě pro rozvody tady na tu stranu, ty k tomu nemáme, tady jsme dávali nový, tady na té straně už jsou dávaný nový rozvody, ale tady na té straně nemáme, protože jsme to chtěli jakoby předělávat, ale ve finále to budeme muset dát s tím držákem, s těma kladkama, který tady je. Já vám to hned ukážu, takže sundáme to čerpadlo z toho, povolíme to, vyndáme to ven, aby nám tady soustružníci vytočili vlastně ten přechodový takový kolečko. Pak už budou jenom takové zbytečnosti, jako jsou 111-kový trysky a zbytek věcí na motoru asi necháme. 75-kový turbo to tam zůstane, jenom tam dáme ty trysky, takže to bude všechno. Tak sundáme lanko. Lanko dáme na stranu, povolíme ty trubky, které tady jsou ke vstříku. Tak povolíme přepad a přívod nafty.
Tak, trubky na stranu. Tak, povolíme ten poslední šroub na tom čerpadle. Bysme ho mohli vytáhnout ven. Tak, a teď můžeme vytáhnout konečně ven čerpadlo. Povolíme tyhle ty šrouby, aby jsme vytáhli ten držák toho stříkovacího čerpadla. Protože tenhle ten držák už nepotřebujeme a vrátíme na něj zpátky na to místo, ten 2,5. A já vám hned teďka ukážu ty rozdíly, abyste věděli, co se na tom předělává. Tak, čerpadlo máme vyndaný, máme ho tady na ponku a hned vám vysvětlím, o co se jedná. Takže první věc, když nám dělali vstřikovací čerpadlo, já vím, že se na to ptali lidi, takže říkali, abych to vysvětlil do videa. Takže, abych to vysvětlil. Původní čerpadlo je takzvaně 2.4 diesel a vnitřek, který je v tom danej, tak v tom obalu je daný vnitřek z 2,5 stereička ze 75 kW. Tak, jenomže problém nastává tehdy, že když vy máte vlastně jakoby obal, který je z té 2.4, tak vlastně když se tady na to podíváte, tak tenhle ta příruba, nebo která tady je, tak to vstřikovací čerpadlo se takzvaně dává do toho držáku. Tak, a protože to je obal z 2.4, tak tenhle ten obal sedne tady do toho. Abyste to tady pochopili, takže tady je 2.4 čerpadlo, tohle nám tady sedí, tady je prostě menší díra. Jo, takže 2.4. Tak, a teď my to musíme vzít, protože vlastně tohle to 2.4 nemá to dopínání kladek jako 2,5, má tam jenom klasický rozvoďák, který tam je. A tady na tom vlastně je přidělaná dopínací kladka. Když vemu 2,5 držák, tak tady je ta dopínací kladka, proto tam musíme dát ten 2,5 držák. Jenomže problém, který nastává, je tady, že ta středovka, která je tady na tom, tak je daleko větší než na tom 2.4 čerpadle. Jo? Když to takhle porovnáme vedle sebe, tak prostě tady je 2,5, tady je 2.4. Takže my tam potřebujeme kvůli těm dopínacím kladkám a tomu řemenu dát tam tenhle ten držák, aby to bylo tak, jak to má být, jak to má mít správně 2,5. Takže když vezmeme tu 2.4, dám jí sem, tak abyste viděli, jaký je v tom rozdíl. Jo, ten střed prostě musíme nějak vyplnit. Takže my potřebujeme od kluků, od soustružníků, aby nám tady vlastně mezi to nám udělali takzvaný vymezovací kroužek, něco jako máte kroužek, třeba když dáváte elektrony, takže tenhle ten tady potřebujeme. Takže kluci nám se musí udělat nějaký železný kroužek, který se sem nasadí a bude tady fungovat, takže my tady vlastně budeme mít konečně to dopínání těch kladek, který tady na tom motoru je. To je jediná věc, která nám ještě vlastně, kterou vlastně potřebujeme udělat k tomu, aby jsme to měli kompletní a měli jsme to daný dohromady tak, jak to má být. Takže Tomáš to bude brát to čerpadlo, ten ho bere za klukama a soustružníkama, aby mu to vysoustružili, ten kroužek tady na to takhle krásně. My ho tam pak dáme, vrátíme tam vlastně to čerpadlo, pak už nám bude zbývat dát tam ten klasický z 2,5 rozvoďák s těma dvouma kladkama, s tím dopínačema, aby to bylo v origu. Takže to je všechno. Já už nevím, co bych tomu dál řekl, už jsme k tomu řekli dost, my budeme pokračovat v dalším díle, kdy tam budeme vracet to čerpadlo. Dáme tam ty nové rozvody, doděláme zbytek věcí, ale tu si necháme na další video. Takže pro dnešek končíme, finito, je to všechno, takže vy se mějte fanfárově, ať vám to vrčí pod kapotou a čágo s všem, kluci.